tak je dneska bude dávat stage diving. Bo. Tak to je docela vysoko, ne? Rozběru, vole, já skočil, vole. Se Martina těšíš? Já se těším moc. Tady v Plzni mají nejlepší klobásy, tak se bude cimpa. Výborné. Říká to pan Ružička. Mám to celá rád a chci vědět tuhle písničku, která se jmenuje Úleťák.